Přátelé, chci vás upozornit tady, jak pan Morka pracuje za tvrdé peníze, ano? Takže jenom takhle vlastně vám ukážu tady nějaké dílo tady, jak pracoval a většině nebyl viděn. Tak, jsem se díval. Tak, hej, občas jsem to pošudlil, dobře, kolega. A jak vám pustím, tak aj mobiluje, jo, takže práce. A pustím vám video, jak tady řve, ano? Takže pozor, pan Morka řve a bojí se práce, jak když dostal fošnou. Dávaj si na vrch, tě vidím. To bylo živý vysílání, co? Dobrý. Zamávej divákům, televize Nová, s Bohem. Československá, já vás zdravím. Tady máme slepičky, křepeličky u pana Slobody, alias ASN. Nazar. Tak aspoň vidíte, jak Rom pracuje, takže zpátky to tady hodíme do meníčka a rozloučíme se a pokud chcete odebírat, dejte mi like. To je taková životní zkušenost. Zatím, na viděnou.